Máme za sebou jednu z nejtěžších afrických rally. Pro mě to byla novinka, protože jsem rally Libya Marok ještě nejel. Letos taky na novém stroji, v novém týmu musím Torpédu a celému týmu Instaforex Petronas Zerovi poděkovat, protože to bylo velmi výdivné. Nádherné. Vyzkoušel jsem celý vid auta, vyhráli jsme 3 z 5 etap. Bohužel defekt nás stál asi vítězství, ale to k tomu patří a samozřejmě blahopřeju vítězům a jsme druzí, není to špatné a raduji se z těch 3 vyhraných etap a musíme to do budoucna ještě zlepšit a vyrazit na Dakar v plné palbě 5 kamionech.